Takže ahoj, já vás vítám ve Vrbové zátoce, kam se vypravila na výlet Siminka Daisy. A zde hrdinský, <laughs> takhle mává, že asi neví, co jako vodní chci, nebo co. Ona, on je špatně v želudku, takže ona to nemůže vykutat. Ale vy nevíte, proč je špatně v žaludku? Protože ona je cidlí povahy. No. Tak 12 minut ještě, jo. Dvě minuty, jedna minuta. Jedna minuta. Hele, a 58 minut. <laughs> Ty sama taky nevím, jak budu dělat tu hubičku. <laughs> Takový zoufalství. Tak to je jedno. Tak prostě to je Siminka Daisy, s kterou já už jsem teda točila, že jo? která má tu povahu, že je teda citlivá, plodná, furt má vždycky jenom jedno dítě, je paranoidní a je to hrdinka Strangerville, protože teda zvítězila na Strangerville a má dvě děti. A ty dvě děti má se svým přítelem Padem, který je začínající učitel. Tak jo, tak pojedeme domů. A vem rovnou někoho sebou. Koho bysme vzali? Své kamarádky. Tak vem Elizu. Pankejksovou vezmi. Samozřejmě samra, to musíš. Ale vezmi malou Sigvortovou. Tak. No, s Dinou nejseš ještě na tom tak dobře. No a pad, pady ho samo sebou, jak jinak. Tak, no a cestujeme teda do osvobozeného št <laughs> Stranger, do osvobozeného StrangerVille. Kde před něj vyndáme žábu z inventáře? Tak, a tady jsou dvě děti a jsou tu tyhle ty všichni lidi a já chci, aby holčička se s nima zabavila. Tak. Rozrstnit den, přátelsky se představ, taky se přátelsky představ a přátelsky se představ tátu znáš. A ty s ním mluv, mluv o hračkách s tátou. A o oblíbený barvě a o princeznách. Tak, děti mají co dělat, no a my? se nebudeme mít, ale budeme vařit. My totiž budeme vařit dort. Proč? Protože my tady budeme mít narozenou oslavu a ty všichni lidi už tu trasou. No, a tady jsme v malém domečku, kde je jiným, Kde má tu svou krásnou malou zahrádku, že jo? A ta zahrádka je potřeba trochu ošetřit. Lehce, ale teď na to není čas, teď se peče dort, je, ale honem, přijde k narození nové svíčky, tak. A my tady teď budeme teda dospívat chlapečka, který ale začne od toho, že on se zbaví převleku, pojď sem, chlapče, no, vyda tě, A teďko my ti tady pomůžeme oslavit, abych ho vůbec viděla, e, další možnosti, si sfouknout svíčky bretovi. Já si tě musím trošku vyfotit, ne? Aby jsme taky měli tvoji fotečku. Jak si vypadal, když jsi byl ještě maličký mimozemšťánek? Pojď. Doufám, že se někdo zúčastní, aby mával. Asi ne. Všichni tady budou sedět a žrát naše ty. Co? Saláty. No krásný jsi, krásnej. Myslím tím našeho kucoura. Ten dort mu sluší. Tak. Jo, tak jo. <laughs> dort mu sluší. Jedem. Tak co budeš jako mimozemšťánek? Genius? Zasmušlý, aktivní. Hmm, a víš, že klidně. A budeš mít teda motorickou ambici. Ne, tak jo. Ne, ne, ne. No ale jestli nevypadá původně, <laughs> že jo, hezky vypadá. A tady ten kocel taky hezky vypadá. A <laughs> když jak se tomu diví. <laughs> tak to teda jako si asi vyfotím, že jo, tohle. <laughs> Bože. <laughs> Ne, pardon, jako dobrý, no. Takže C. <laughs> Hele, já to vím ještě z větší blízkosti. Tak. Jo. Takže tak. Já ho půjdu převlíct. A ozvu se vám z C a S. Takže už jsem tady. A teďko teda přehodím samozřejmě do... No, vidíš, no, tak to hned ne, no. Do lidský podoby. <laughs> A co ti dáme na hlavu? On je takový jako tmavší, ale on má docela světlýho tatínka. Tak bych mu mohla dát tak klidně, úplně hnědý vlasy. Což taky udělám. Holčička je černovlasa, ale umdaně do vlasy. Protože jejich táta je blondiák, že jo? Tak. A teďko, co ti dáme na sebe? Budeme hrát v létě. Tak ti dáme třeba trička. Tyhle ty se mi líbí vždycky. Tak třeba tohle, nebo tohle je hezký. Dáme ti takhle no, na normálně ty... Tyhle ty džíny, ať seš celý takový... <laughs> celý takový zedranej. Ale tohle ne, dám ti nějaký tyhle boty, Tak. Dobře ty, a teďko ti dáme. Tohle miluju ty sukně. Opravdu ty sukně, to je základ úspěchu, řekla bych. Takže vyškrtnout tohle a vem si normální džíny na formální, protože a ušnice si taky nevrhle. Boty si, ale vím, to malý. Ví. Myslím, jsou, jsou v nabídce, tak si je vezmi. Tak. Modrý taky si můžeš, no. Na to sportovní, tak nevím, jako tyhle teplý čepice se mně jako nelíbí moc. Na dětech, na... Teď tu soupravičku, abych to trefila, takhle je to, jo. Mám ráda, když ty si myslí mají soupravy na cvičení. No tohle není úplně, a bílý boty, fakt jako, ale slušej mu, že? no, tak moje nechám, jakkoliv je, je to takový jako docela málo logický. Tady na to spaní by si si mohl vzít tady, no tohle, no, tak. Ale ono zase je léto, aby se neuvařil v tom. Tak jenom nějaký tílko si věno. To se vůbec k tomu nehodí, jako t, jaký to má tón, tak bílý. Tak. No, nádherné. Takže dáme celkový outfit, ale já tady vyškrtnu na večírek. To v to, tomhle bys mohl na večírek, To asi teda ne. Tohle je nějaký vyloženě pro holky, Ne. Ale ba ne, ono mu to docela jde, docela ti to sluší. Tohle má vůbec hezkou barvu, ale dám ti k tomu normální jiný kalhoty. Ale já ti dám kalhoty bílý. Tak. A buď ti dám taky jiný k tomu. Ach jo, že mám, mám matnou představu, co hledám, ale, ale dám ti tohle, to je dobrý. Tak, hodinky tu k tomu jsou taky, tak dobře. To takhle se štrapáční na večírek. Tak. Takhle se můžeš, víš co. Počkej, ale co to má, co máš za ty, dobrý ale má plavky. Nevím, jestli na léto, to je to, to hezký, ale je to dost jako nepraktický, že jo že by si za chvíli overal. Tohle, kde nám u toho nebude vadit, že je to teda černý. A tohle? Ne. Dobře, takže takhle. A ty boty, si vám tyhle pantofle. Červen... Mm. Jako nemusí ti to zase všechno úplně tak ladit, protože to taky není možný, že jo? U dítěte. Tak. A tady ti dám nějaký vysoký boty, mně se hodně líbí ty dětské vysoké boty, jaký jsou tady všechny možný udělaný. Tak. A tohle si můžeš nechat. No, vidíš to. <laughs> A ještě ti udělám jiný ten převlek. Možná, že ti tohle to dám jako druhý. A jako první ti dám nějaký ještě nitričko. Tohle. Tak. No vidíš to. Teď tu celou rodinku uložím, ono tam nebude vidět, protože je mimozemšťan. Ona je čarodejnice po tatínkovi. Tohle jsem nějak nepochopila, proč má dvě podoby. Že by byla trochu mimozemšťanka? Není. Takže tu je prostě vyloženě Bůh. Je to vůbec možný? No viděl tohleto svět? Víď, on je normálně úplně v klidu čarodějka. <laughs> no pane bože. No. Tak jo. No tak se vrhněte na ten dort. Proč ty nemůžeš svolat k Ty se tam nekoupej a svolí k Všichni si vemte. No. Vy prostě konečně všichni tu kočku z toho dortu. Tak, je oslava. No. Kde seš? Ty si pořád povídáš s Piper. No, to jste se hodně zpřátelili, teda, no. Tak. No a my tady máme teda ty své kamarádky, teda Daisy, tady má svoje kamarádky. Což jsou, její dobrý kamarádky jsou, vlastně. No, Dina jsou je teď trošku pohádná, ale určitě Eliza Pankejksová, která bude mě má takhle změněný vzhled její kamarádka, no a její strašně dobrá kamarádka je Samr. No. Samr, halo, pojď taky k nám. Tak. No je půl šestý a my pomalu budeme muset jít spát, ale aby jsme mohli jít spát, tak musíme tady udělat drobnou přestavbu. No všichni si sedíte na ten nábytek, který dám pryč. Takže moment. Takže jo, takže já už jsem tady zpátky vlastně, potom, že jsem mnou tady vyměnila, prostě křeslo jsem dala ven, tady jsem dala tu postílku pro kluka, ten si ji zabere. Tady se tady skládá tu postel, kde vlastně ona spí s pícerou. A dej si musí teď jít vyplít. Nebudeš si plítat s kamarádkama, protože musíš jít plít. A kde máš tady ty mouchy? Ona no, tady má nad něčím mouchy. Jo, tady máš mouchy. Jo, takhle. No, tak ty tu máš práce dost. Ty si povídej s kamarádkou. A vůbec se přestroj. Tak. Povídej si s kamarádkou až potom. Tak. Sluší mu to, ne? Hezký. Hezký kluk. A měl by se... Sp... Tudle je jeho otec. Kdyby to někdo neviděl, proč já pořád říkám, že je to blondiák. Upřímný kompliment mu řízně. Tak, tak oslova končí, už všichni jdou domů. Ty si děláš úkoly, jo? Ty jsi hustá. No a ty, brate, si tady povídej. A konečně požádují v uložení. Spát se ti nechcel, proč bys nepožádal? <tipra> tak. Tak. My už to tady budeme mít vyhubený a zítra budeme dělat něco důležitýho. Tak. Prosím tě, co ty pořád děláš? Jo, ty děláš dokonce práci navíc, jenom aby si nasíralo. Ne, tak dodělej to, dodělej to. Tak. Protože ona to dělá na, v té koupelně, kde já bych potřebovala, aby když se tam šla umýt, a ona ji vyžené, vypravuj mu veselou historku o tom, jak nemůžeš do koupelny. Když by ji vyhnal, tak ona by to nedodělala a potom by ještě právě někde zašantročila ty domácí úkoly, které by byly k nenalezení, takže by je neměla vůbec do školy hotový. No. Ještě takovýhle kousíček. <tějí> Škoda, že jsme dělali tu práci navíc u toho záchodu. Že? Tak. A ty si povídej s taťkou. Zatím slonka se bude konečně Tak. No, dobře ne. <tějí> tak. Takže jo? On teda s nima nebydlí a on bydlí v, prostě svým vlastním jakoby, v, v rozsáhlém domě, kde... Vlastně by se oni krásně jako by zdáli vešli. Jenže ne, protože on tam bydlí asi s milionem dalších lidí. Jo? No. Ostatně já vám to ukážu. Takže, teďka přišel akorát zase sem. Můžeme si to takhle vyfotit. A já vám teda řeknu, jakou on má rodinu, jo. Teďka je pady Bradley. A když se podíváme na jeho rodokmen, tak vidíme, že on má zesnulý otce Grahama Bradleyho, který zemřel na utopení. To byl takový člověk, který byl prostě dítě ostrovu a tak podobně a utopil se. A jeho sestra, týmová maskotka, je Mary Roosevelová, která má synka, ale jeho otec, Ted Roosevelt, uhořel tady v baráku, prostě já jsem to neměla v plánu, ale uhořel jako debil. No, má tady urnu. Ten. já nevím, jak by se to má číst, rozvel, nebo co tady prostě, jo. Odpočívej v pokoji. Tak. Takže ona vlastně je, tady ta Meredith rozvelová, což je ta simínka, kterou kdo má Strangival, tak tady prostě v tom, v tom baráku normálně bydlí. Tak prostě ten její manžel bláznivý, umřel, teď najdu na ní, jo. A měla tady jakoby, ode mě měla jakoby danýho toho bráchu a syna se svým mužem a když jsem za ní potom šla zahrát, tak prostě tadyhle člověk u sporáků prostě uhořel. Tak. Tohle Doroty je mamka, jo. Ona vlastně tohle, tyhle ty holky jsou švagroví, Holky, no, tak oni jsou dospělí, jo. Ale jsou své švagroví, protože. tato ta žena, Doroty, Bradley Keihlová, Kehhl je taky vdova, jo. Ona měla, vlastně, tohodle syna tady, tady s tím manželem Grahamem, jo. Tak. Ten má dvě děti s naší siminkou Daisy Blue. Ale pak si vzala tohohle bláznivého George Cahilla, který už měl syna. Jo? A George Cahill už má taky ženu, která je vlastně eh, trošku předělaná patelová, která, jak vidíme, je komparzistka povoláním. Jo? Tak. Tohle z dítě měl tady s tou pří, tu, příslušnou ženou Dianou Okose, která je upír. Jo? No. Takže je to takový trošku jako složitější. No. <laughs> jako by ta rodina, jo? Ale spolu s tím Kejhilem má tadyhle dcerku, která je Georgiana Kejhilová, jako by ne George. Tady má syna Frederika, to je pravda, ale tady má Georgianu Kejhilovou, takže to je vlastně jeho sestra. Jo? A ještě tady má jakoby nevlastního bráchu, no, který má za manželku Zojí Patelovou. Tak. No a když se na to podíváte, tak těch lidí docela nátřesk. Jo? A vlastně je tady. Já jsem to trošičku upravila, ten domeček, ale ne zase nějak extra special, jo. On je tedy čaroděj, má tady tyhle ty elixíry v tašce, může si tady uvařit, tady má jenom takovou obyčejnou tu pracovnu, prostě fakt jsem to nehrotila. Tady bydlí chlapeček, malej. No a on už se sem ani nemůže nadspat, jo. teda jako on je nacpaný tady, ale prostě oni bydlejí nahoře vlastně. Tady bydlí... Uf, tady bydlí mamka s tímhle s tím na hlavu, tady bydlí tchýně a tady bydlejí děti. Jo, no. Což na to jako nevypadá, zrovna úplně jako dětský pokoj, ale to nevadí, protože oni mají věci na hraní tady. Tak. Není jich teda zrovna hodně, těch věcí na hraní, jak mě tak zrovna napadá. No a on bydlí teda tady a tady má svůj počítač, tady má svůj postílko, má tady svůj koupel. No. No. Ale s tím, že jako už žena se třema dětma, hmm, už by se sem nevešla, a s kočkou, přitom ještě jak je ta kočka výborná, Nadávej mu. Tady strejdovi. <laughs> no. Tak koukám, že to jde truchlit. Pojď. Jo. To jde truchlit na svým nebo štíkem. Tak. No jo, takže tady prostě ta rodina jako složitě žije, no. Takže on si jako těžko může, tady prostě to není dostavený, ale ten barák je hezký, no. Líbí se mi. Nahraní pro mě je moc veliký. To v každém případě. Ježíš tady už se zase rojí ty vědci. Vidíte to lidi? No. Já je budu muset jít zase vymazat. Takže jo. Fakt je, že prostě kdo chce hrát ve Strangeville, tak i když má NPCC Command, mod, tak prostě don't. tohle, jako tohle, fasuje. A navíc ty Simíci jsou úplně na prd, protože oni jsou, jako v, i když se zaměstná pak jako třeba čišnice v restauraci, tak no. pořád na dní takhle v tom chodí na večírek, čemu bychom se divili. Ale tohle je vůbec nejlepší, ne? No, tak pořád na takovou siminkou, uh, jak si vysí to, že je... že je prostě ta větkyně, že jo. A je, je z toho někdo moudrý potom? Nahradím tě duchem. No, Tohle to jsou ty moje rodinky upravený, že jo, Protože já mám fakt jako asi trošku jiný, než byste čekali. No, hm. Tady jsou ty kamarádky, že jo? Lota lotáriovi, protože to je vlastně Dina, která si vzala Lotária, který je generální ředitel, kamarádka. Potom je. Samr, která má tady toho kluka. A nechala se mi tady jako, že jsou hlidé. vy to jsou manželé. To je taky dobrá kamarádka. No. no. a potom teda máme. Kde seš, kde seš? Hledám pan hej. Mají dítě, hej. Najít je nemůžu tady. Mají dvě děti, jo. Tady mají prostě dvě děti a to je taky kamarádka naše. A ona je teda armádní důstojnice, no. Takže já jsem zpátky vlastně v našem malém domečku. Tady konečně chlapeček si začne něco pořádně osvojovat. plavou s mamkou. Mamka plave a chlapeček plave. Ty by jsem dala spát, viď? Nedala. Já jsem ti poslala na záchod a ne spát, já hloupá. Takže vezmi si zbytky a jdi potom spát. Tak. No, a já je nechám vyspat a vlastně až bude ráno, tak hele, hele, počkejte, jo. Já vám něco ukážu, jo. Teď se přelomí půlno, co z jara na léto. Nevykládej si, aby ještě urát. Tak. 23.10, jo. Dvacet tři dvacet. V okamžiky napětí. Víte, na co čekám, že jo. <laughs> no. Dvacet třicet. No. Krásný to městečko. Mám hrozně ráda.

Zmizily nám tady ty rostliny. Děcka, co tam blbnete tady v tom jiskření? Je tohle vůbec možný? Je to nějaká jako normální domácnost? Tohle? <laughs> Asi úplně ne, no. Tak Daisy. Ten docek klidně může zkazit, protože oni potom se něho pořád jedí místo normálního jídla. Takže hezky zrejdi si do pračky. Ještě to i vyper, nechci si hrát s domečkem pro panenky. Tohle to nahradíme. Tak. A teďko my strávíme neobyčejně plodný den. A máme si vlastně to tu kapsy, proč ne? Tak. Ale to už se asi uvidíme v příštím videu. S tím neobyčejně plodným dnem. Takže zatím pak.